Dnes v Lidových novinách. Lidové noviny. Noviny, jak mají být. Máte básnické střevo? Pak v naší nové soutěži Básněte z Penny vyhrajte nákup za 1000 korun. A nejen to. V prodejnách Penny nyní za každých 200 korun nákupu získáte báječné zálohy o Česku do vašeho nového sběratelského alba My máme rádi Česko. Posloucháte Radio Impuls. Je 8 hodin. Radio Impuls. Zprávy. Zprávy, kterým důvěřujete. Násilník v metru napadl a zranil mladého muže. Latinská Amerika se bojí tsunami po země třesení v Chile. U nás dnes bude oblačno s teplotami kolem 17. Nebo polojasno, a to se oteplí až na 21. Jiřina Součková vám přeje dobré ráno. Pražská policie vyšetřuje útočníka z metra. 44-letý muž na eskalátoru napadl 19-letého mladíka, když o něj při předcházení zavadil. Skopal ho a zbyl. Mladík skončil s tržními ranami v obličeji a na rukou v nemocnici. Byt se došlo v pondělí krátce po 23. hodině ve stanici Důstek. Útočník potom přeskočil na eskalátory jedoucí nahoru ze stanice a chtěl utéct. Ve vestibulu metra ho ale doběhl kamarád zraněného a s přispěním strážníků násilníka zadržel až do příjezdu policistů. Ti zjistili, že agresor už byl 9krát stíhaný kvůli násilí a krádeží. Tentokrát si vyslechl obvinění z ublížení na zdraví. Za to mu hrozí až 3 leté vězení. Zatím 5 obětí má na svědomí silné večerní zemětřesení v Chile. Podmořské otřesy o síle 8,2 stupně Richterovy škály navíc zvedly 2metrovou vlnu tsunami, která může kromě Chile ohrozit i další země Latinské Ameriky, dokonce i americkou Havaj. Víc podrobností už zjistila Mária Kunová. Dobré ráno. Mário, museli být evakuovaní lidé a jaká je vůbec situace? Hezké dobré ráno. I hned po otřesech nařídili tamní úřady preventivní evakuaci velké části severního pobřeží. Chilský krizový úřad také informoval o sesuvech půdy, které na severu země z části zablokovaly některé silnice a dálnice. Výraznější materiální škody zatím hlášeny nejsou. Režim varování před tsunami bude trvat ještě několik hodin. Ve městě Iquique otřesů využilo na 300 vězňů, kteří utekli. Otřesy ale cítili i obyvatele sousedního Peru a dokonce i v bolivijském hlavním městě La Paz, které leží vysoko v horách. Chile je zemí s jedním z nejvyšších výskytů zemětřesení na zeměkouli. Vůbec nejsilnější zaznamenané zemětřesení v historii se odehrálo také v Chile. Bylo to v roce 1960, mělo sílu 9,5 stupně a zemřelo přitom víc než 5000 lidí. Maria Kunová, díky. Česká vláda se přes opozicí o peníze z ČEZu. Ministr financí Andrej Babiš by rád vyinkasoval 100% dividend, tedy asi 25 miliard korun. Stát v energetickém gigantu vlastní 70% akcií. Podle Babišova předchůdce Miroslava Kalouska tím ale podlomí kondici firmy. Stát jako strategický vlastník, jehož firma se pak bude muset zadlužit, sníží konkurenceschopnost, sníží rating a logicky bude ohrožena energetická bezpečnost státu. Kalousek argumentuje rizikem omezení investic, třeba do rozšíření Temelína. To má být na 300 miliard korun. Babiš zase nutností najít peníze do rozpočtu na letošek i příští rok. Chybí mu na důchody, silnice nebo platy ve státní správě. Pokud máme nějaké dobré podniky a mají peníze, a tak proč bychom si nevzali dividendy? Musíme zanalyzovat, jak ten podnik, jaké má investiční záměry, zamýšlí a tak dále. Firmy jako Čepro nebo Mero mají velice dobré bilance. Zuzana Černá, Radio Impuls. Zákazníci u českých drah zůstávají. V rozhovoru na Impulzu to řekl ředitel odboru obchodu osobní dopravy českých drah Jiří Ješeta. Podle něj národní dopravce zatím nezaznamenal pokles poptávky. A to ani po nástupu konkurence na hlavní trati mezi Prahou a Ostravou. A té lince se provozuje několik různých vlaků, různých kategorií, jak jsou to Supercity, Pendolino, nebo tyto Eurocity, když upravujeme řazení, nově do nich zařazujeme třeba bez provozy, které mají vybavení Wi-Fi. V tento okamžik to bude vůz první třídy. Spokojená je ale i konkurence, jak Leo Express, tak RegioJet. Ten hlásí od ledna do března o čtvrtinu cestujících víc než v loni.
sport. Šance českých tenistů na postup do semifinále Davisova poháru výrazně vzrostla. Japonsku totiž bude chybět kvůli zraněnému tříslu Kei Nishikori. Přitom měl na